Se mi pustil automaticky. Už měl hlad, vej. Jak se to užírají. Ale zase nejsou jako nějaký speciálně udělení, že jsou na dietě. A... No, jako já si říkám, že to nebudu dávat moc. Právě. Když tamhle v rohu mají nějakou slávu takovou. Vypadá úplně ďábelsky tady přes ten telefon s tím bleskem. Svítějí oči. Tak si je dobrýtka, jo? Ale mají tady, že jo? Ještě je vodí. A podívej se, jak vypadají. Já myslím nějaký oči, jak vidět. Vidíš to? Ještě jo. Vidíš to? Ďábel výkonně. Aha. No, oni se tam chtějí žrát tamhle odsud. No a to víš, jak to mají vyžraný už. To mají vyžraný.